přivedla žebráka na mizinu. Chci psát událost smutnou, ale hledí mě do ní, co veselá iniciálka, obličej páně Vojtíškův. Obličej tak zdravě svítivý a do červena lesklý jako nedělní pečínka, politá čerstvým máslem. A takhle k sobotě pan Vojtíšek holil se jen v neděli, když už mu bílé vousy po kulaté bradě zazřádně vyrazily a jako hustá smetana se skvěly, Zdál se mně být ještě hezčí. Také vlasy jeho se mi líbily. Neměl jich mnoho. Začali pod okrouhlou pleší na skráních a byli už předsedli, ne více stříbrný, nýbrž již až lehínce za dožluta, ale byli jako hedváb a vláli tak hebce kolem hlavy. Pan Vojtíšek nosil totiž čepici vždy jen v ruce a pokryl se leda když měl přejít prostorou sluncem příliš praženou. Vůbec se mě pan Vojtíšek líbil velmi. Jeho modré oči zářily tak upřímně. Celá jeho tvář byla jakoby kulatým upřímným okem. Pan Vojtíšek byl žebrák. Čím byl předtím, to nevím. Ale žebrákem musil být tle toho, jak byl po malé straně znám, již dlouho, a podle svého zdraví mohl jim být ještě dlouho vypadal jako buk. Jak byl té doby stár, tak asi vím. Jednou jsem ho viděl, když vybelhav se drobným krůčkem svým po svatojánském vrchu vzhůru do Ostruhové ulice, přistoupil k policajtu panu Šimrovi, který opřen o zábradlí pohodlně se tu slunil. Pan Šimr, to byl ten tlustý pan policajt. Tak tlustý, že šedivý jeho frak byl pořád napuknutý a hlava jeho odzadu vypadala jako několik jítrnic. Vypocujících sádlo, račte odpustit. Lesklá přílba kývala se mu na velké hlavě při každém pohnutí. A když se rozběhl za některým tovaryšem, který bez ostychu a proti všem zákonům přes ulici si přešel s hořící dýmkou v ústech, musel pan Šimr přílbu honem vzít do hrsti. Tu jsme se pak my děti smáli a tančili po jedné noze, ale jakmile se na nás podíval, hned zas jakoby nic. Pan Šimr byl Němec ze Šluknova. Žijeli dnes ještě, doufám v Boha, že ano, sázím se, že mluví posud a zrovna tak špatně český jako tenkrát. No a vidíte, říkal, já se tomu naučil za rok. Pan Vojtíšek vzal tenkrát modrou svou čepici pod levé rameno a vjel pravicí hluboko do kapsy dlouhého šedivého svého kabátu. Přitom pozdravil zývajícího pana Šimra slovy Pomáhy pán Bůh! A pan Šimr salutoval. Šťastně pak vylovil pan Vojtíšek skromnou svou tabatěrku z březové kůry. Vytáhl zakožené poutko svrchní dno z ní a podal panu Šimrovi. Pan Šimr si šňupnul a pravil: Už jsou oni taky asi hezky starý, kolik pak mají? Inu, usmíval se pan Vojtíšek. Bude tomu už věru osmdesát let, co mne otec pro obveselení mysle na světlo vydal. Pozorlivý čtenář zajisté se diví, že se měl žebrák pan Vojtíšek mluvit s panem policajtem jen tak po sousedsku. A tento, že mu ani nevykal. Jakž by nějakému venkovanu nebo jinému zcela mu podřízenému člověku arci na byl učinil. A k tomu ještě třeba si pomyslit, čím tenkráté policajt byl. To nebylo ledabilo, které číslo od jedné do šestiset. To byl pan Novák, pan Šimr, pan Kedlický a pan Weiss, kteří v střežení naší ulice za den se vystřídali. To byl malý pan Novák ze Slabec který nejraději postál si před kupeckými krámy kvůli Slivovici. Tlustý pan Šimr ze Šluknova, pak pan Kedlický z Vyšehradu, zamračený, ale dobrosrdečný. A konečně pan Weiss z Rožmitálu, velký, s neobyčejně dlouhými žlutými zuby. O každém se vědělo, odkud je, jak dlouho se ve vojiště sloužil a kolik má dětí. Na každého jsme se my, sousedské děti, věšeli. On znal každého, muže i ženy, a matkám dovedl říci vždy, kamže se dítě jejich zaběhlo. A když roku 1844 pan Weiss následkem požáru v Rendhaus vypuklého zemřel, šla mu na pohřeb celá Ostruhová ulice. On ale nebyl pan Vojtíšek arci také obyčejným žebrákem, On si ani vlastního žebráckého zevnějšku nehleděl tak přísně. Vypadal dosti čistě, alespoň na počátku tého dne. Šátek na krku byl vždy pořádně uvázán. Na kabátě byla sice někde záplatka, ale ne jako kus přibitého plechu a také ne z příliš různobarevené látky. Za týden prožebral se vždy celou malou stranou. Měl všude přístup, a jakmile zaslechla hospodyně venku jeho měkký hlas, nesla mu hned ochotně svůj trojník. Trojník, půl dobráku, to bylo tenkráté dosti mnoho. Od rána žebral až k polednímu, pak si zašel ke svatému Mikuláši na půl dvanáctou. Zde u kostela nežebral nikdy, ba on dřepících zde žebraček ani si nevšiml. A pak si zašel někam se najíst, Věděl, kde pořadě mu nechají plný hrnek od oběda. Bylo co zvolného a klidného v celém jeho bytí a konání. Něco takového, co as Storma přimělo k jeho dojemně komickému výroku. Ach, Kentich Beteln Gehin Eberdy Braunheit. Jen hostinský v našem domě, pan Herzl, mu nedal nikdy trojníku. Pan Herzl byl muž trochu dlouhý, trochu skoupý ale tak to ušel. Místo penízů přesypal mu z pixly své vždy trochu tabáku. Tupak, bylo to vždy v sobotu, měli pokaždé stejný rozhovor. Ach, ach, pane Vojtíšku, máme to zlé časy. Baže máme a nebudou lepší, dokud si zámecký lev nesedne na vyšehradskou houpačku. Mínil lva na svatovické věži. Přiznám se, že mě to tvrzení páně Vojtiškova vrtávalo mozkem. O tom jsem slušným způsobem a co rozumný mladý muž, byl jsem tenkrát již osm let star. Ovšem nemohl pochybovat ani na okamžik, že zmíněný lev může právě tak jako já o jít přes kamenný most až na Vyšehrad a zde si také sednout na známou krouživou houpačku. Ale jakže z toho mají vzejít lepší časy, to jsem nechápal. Byl překrásný den červnový. Pan Vojtíšek vyšel z kostela svatého Mikuláše, posadil si Čepici na hlavu, co ochranu proti sálajícímu slunci, a šel pomalu přes nynější Štěpánské náměstí. U Sochy svaté Trojice se zastavil a usedl na schod. Kašna za ním zvučně šplounala. Slunce hřálo, bylo tak příjemno. Patrně obědval dnes někde, kde stolovali až po dvanácté. Sotva si byl usedl, zvedla se jedna ze žebraček od dveří Mikulášského kostela a šla tím též směrem. Té říkali Baba Milionová. Jiné žebrácky slibovali, že pán Bůh darovanou jim almužnu zaplatí sto tisíckrát. Ona šla hned do milionů a milionů. Proto také paní oficiálka Hermanova, která chodila ke všem licitacím po Praze, dávala almužnu jí jediné. Milionová šla rovně, kdy chtěla a kulhala, kdy chtěla. Teď šla rovně a přímo k panu Vojtíškovi u sochy. Plátěné suknice se jí kolem suchých hnátů plandaly skoro bez zašustění. Dočela silně stažená modrá plachetka kývala se nahoru dolů. Její obličej byl mě vždy děsně protivný. Samá drobná vrázka jako tenonké nudličky, zbíhající se ke špičatému nosu a ústům. Oči její byly žlutozelené, jako u kočky. Přistoupla až poblíž pana Vojtíška. Pochválen buď pán Ježíš Kristus, zašpoulila ústa. Pan Vojtíšek kývnul na znamení, že souhlasí. Milionová usedla na druhý konec schodu a kejchla. Brr, podotkla. Já nemám slunce ráda, když na mě svítí. Musím kejchat. Pan Vojtíšek nic. Milionová stáhla plachetku nazad a bylo vidět celý její obličej. Oči mám hourala jako kočka v slunci. Teď byly zavřeny. Teď zasvítily pod čelem jako dva zelené body. Ústa její stále sebou škubala, když se odevřela, bylo vidět napřed nahoře jediný zub, celý černý. Pane Vojtíšku, začala zas. Pane Vojtíšku, já vždycky říkám, kdybyste chtěl. Pan Vojtíšek mlčel. Obrátil jen obličej k ní a díval se jí na ústa. Vždycky říkám, ano, kdyby pan Vojtíšek chtěl, ten by nám mohl povědět, kde jsou dobrí lidé. Pan Vojtíšek nic. Co pak se tak upřeně na mě díváte? Ptala se milionová po chvilce. Co pak je na mě? Ten zub. Divím se, proč máte ten jeden zub. Ach, ten zub, vzdychla a pak dodala. To víte, že ztráta zubů znamená vždy ztrátu jednoho dobrého přítele. Už jsou všichni v hrobě, kdož mě přáli. A se mnou to upřímně mínili. Všichni. Jen jeden ještě zbyl. Ale nevím o něm. Nevím, kde je ten dobrý přítel můj, kterého mě milostivý Bůh postavil ještě na cestu života. Ach bože, já jsem tuze opuštěná. Pan Vojtíšek hleděl před sebe a mlčel. Něco jako úsměv, jako radost přelítlo obličejem žebraččiným, ale bylo to ošklivé. Se špičatila ústa, celý obličej jaksi se jí stáhnul do rtu jako do šťopky. Pane Vojtíšku, pane Vojtišku, my dva bychom mohli být ještě šťastní. Tadyhle se mě pořád o vás zdálo. Já myslím, že pán Bůh tomu tak chce. Vy jste tak samoten, pane Vojtíšku, Nikdo vám neposlouží. Vy máte všude přízeň. Máte tuze moc dobrých lidí. Vidíte, já by se k vám přistěhovala. Kus peřin mám. Pan Vojtíšek mezitím pomalu stával. Už tu stal rovně a pravicí si narovnával kožené stínidlo své čepice. Rač utrejch. Vyhrknul konečně a obrátil se bez pozdravu. Kráčel pomalu k Ostruhové ulici. Dvě zelené koule svítily za ním, až zmizel za rohem. Pak si milionová stáhla plachetku až po bradu a seděla dlouho nepohnutě. Snad usnula. Divné zvěsti začaly se najednou šourat malou stranou. A koho se dotkli, škrabal se za uchem. Pan Vojtíšek, znělo to často v rozpravách, a za chvilku zase si slyšel: Pan Vojtíšek. Brzy jsem zvěděl všeho. Pan Vojtíšek prý nebyl ani chud. Pan Vojtíšek prý měl tam za vodou na Františku dva domy. To prý ani není pravda, že bydlí pod hradem někde v Brusce. Blázny si dělal z dobrých malostranských sousedů. A po tak dlouho. Nastala rozhoštěnost. Mužtí se zlobili, cítili urážku. Styděli se, že byli lehkověrní. Darebák, pravil jeden. Je pravda, rozumoval druhý. Viděl ho někdo žebrat v neděli? To byl nejspíš doma, ve svých palácích a jedl pečené. Ženské ještě váhali. Dobrá tvář páně Vojtíškova zdála se jim před příliš upřímná. Ale přišel dodatek zvěsti. On prý také dvě dcery a ty prý dělají slečny. Jedna prý má a druhá chce jít k divadlu. Nosí jen samé rukavičky a jezdí do stromovky. To rozhodlo u ženských. Takřka ve dvakráte 24 hodinách byl osud páně Vojtíšku vzínačen. Všudého ode dveří odbývali, že jsou zlé časy. Kde míval obědy, slyšel, že dnes nic nezbylo. Nebo jsme chudí, měli jsme jen hrách, to není pro vás. Uličníci kolem něho poskakovali a pokřikovali. Domácí pán, domácí pán. Byl jsem v sobotu před domem a viděl blížícího se pana Vojtíčka. Pan Hercl stál jako obyčejně v bílé své zástěře mezi domem opřen o kamenou veřej. Mimovolně, v nevysvětlitelném strachu jakéms, jsem veběhl do domu a skryl se za silná vrata. Kolem stěžejí viděl jsem blížícího se pana Vojtíška dobře. Čepice se mu v rukou třásla. Nepřicházel s jasným úsměvem jako jindy. Hlava byla sklopena, Na nažloutlé vlasy zcuchány. Pochválen buď pán Ježíš Kristus, pozdravoval obyčejným hlasem. Přitom se mu hlava povznesla. Tváře jeho byly bledý, oko jako jakoby dřímotou potaženo. To je dobře, že jdete, mínil pan Hercel. Pane Vojtíšku, půjčte mě dvacet tisíc. Nebojte se, že přijdete o ně, budou na dobré hypotéce. Mohl bych teď koupit dům tady vedle u labutě. Nedomluvil. Panu Vojtíškovi vyhrnuli se slzy náhle proudem. Vždyť jsem, vždyť jsem, zavzlikal. Já byl po celý život tak poctivý. Potácel se přes ulici a sklesl u vzdí pod zatáčkou k hradu. Hlavu položil na kolena a štkal hlasitě. Vrazil jsem do pokoje k rodičům. Třesa se na celém těle. Matka stála u okna a dívala se přes ulici. Ptala se, co pak mu řekl pan Hercel? Hleděl jsem upřeně oknem tam na plačícího pana Vojtíška. Matka vařila právě svačinu, ale každý okamžik přistoupila také k oknu, vyhlédla ven a zavrtěla hlavou. Najednou vidí, že pan Vojtíšek pomalu se zdvihá. Rychle ukrojila krajíc chleba, položila jej na hrnek s kávou a spěchala ven. Volala, kývala z Prahu, Pan Vojtíšek neviděl, neslyšel. Šláš k němu a podávala mu hrnek. Pan Vojtíšek díval se němně na ní. Zaplať pámbu, zašeptal konečně a pak dodal. Ale teď nemůžu nic polknout. Víc pan Vojtíšek po malé straně nežebral. Za řekou ovšem také nemohl chodit od domu k domu. Neznali ho tam lidé a neznali policajti. Usadil se na křížovnickém plácku u podloubíčka Klementinského. Zrovna naproti vojenské strážnici, která stávala u mostu. Výdal jsem ho tam pokaždé, když jsme v prázdné čtvrteční odpůldne zašli si na staré město podívat se na výlohy ryneckých kupců. Čepice ležela před ním dnem na zemi. Hlava byla vždy svěšena k prsoumu. V rukou držel růženec, nevšímal si nikoho. Pleš, tváře, ruce neleskly a nečervenaly se více jako před nedávnem. Sežloutlá kůže se byla zcvrkla do šupinatých vrásek. Mám, nemám to říci? Ale proč bych to neřekl, že jsem se netroufal přímo k němu, že jsem se plížil vždy kolem pilíře, abych mu mohl čtvrteční své mění šajnový grož, odzadu hodit do čepice a pak rychle utéci. Pak se ho potkal jednou na mostě. Vedl ho policajt na malou stranu. A pak se ho nespatřil už nikdy. Bylo mrazivé únorové jitro. Venku ještě šero. Okno samý tlustý květnatý led. V němž se oranžově odrážel svit z protějších kamen. Před domem zaharašil vozík a zaštěkali psy. Doskoč mě pro dva židlíky mlíka, velela matka, ale zaobal si krk. Venku stála mlíkařka na vozíku a za vozíkem stál policajt pan Kedlický. Kus lojové svíčky svítil tiše ve čtyřhrané skleněné lucerně. Cože, pan Vojtíšek? Ptala se mlíkařka a ustála ve vrtění vařečkou. Ono bylo mlíkařkám sice ouřadně zapovězeno užívat vařečky na dělání smetanové parády. Ale pan Kedlický byl muž dobrosrdečný. Už jsem to řekl. Ano, odpověděl, našli jsme ho po půlnoci na oujezdě, vedle kanonýrských kasáren. Byl na dobro zmrzlý. A dali jsme ho do umrlčí komory ke karmelitánům. Měl jen rozedraný kabát a kalhoty. Ani košile neměl.